Vážení diváci, nacházíme se na ulici Davidská. Šílený čtvrteční provoz, všichni pojedou na prodloužený víkend kvůli státnímu svátku, který je zítra. Proto jsem se zajít na oběd do vyhlášené pizzerie, která se jmenuje Grosseto. Má v Praze několik poboček. Jedná se o jednu z nejlepších italských síťových pizzerek v Praze. Pokusím se, jestli mě to dovolí, vám uvnitř natočit nějakou recenzi. Takže jsem dostal svolení, jsem právě uvnitř restaurace, interiér je nádherný, znám tu hospodu, chodím sem často, je to prostě jedna z nejlepších pizzerek v Praze. Lidi netočím, já to rozmlžím vždycky, jo, nebojte, abyste tam nebudete tam. Jo. A bude pochvalná, takže v pohodě. Jo. Ochotná si kam donese takovýhle lístek, ten už mají leta letoucí, je to vyzkoušený, mají tady vynikající nabídku vína, jo, není to nějak přehnaně obsáhlý lístek, taky není potřeba, tady prostě umí dělat gastronomii. Vzpomínám si, že už jsem sem chodil v roce 2006 a vždycky to byla pecka. Jsem dneska zvědav, co se bude dít, ale předpokládám, že nebudu zklamán. Já si objednávám vždycky to stejné, objednám si špagety alio olio a objednám si možná nějakou polévku. Podíváme se, co tady mají pěkného. Hleďte, třeba ten telecí vývar, kolik to mají telecí vývar. No něco to stojí, ale jako opravdu to, je tam s tím ten zážitek. No. Ty špagety olio olio, no, myslím si za dnešní dobu, je to docela přijatelné. Napití si dám Crodino, to je italský aperitiv na alkoholický a sladkosti nejím, takže ty vynechám. Já se zase přihlásím, až budu mít jídlo na stole. Tak vážení přátelé, už to máme na stole. Typický předkrm, silný vývar. Crodino, jak jsem říkal, italský aperitiv, který chutná podobně jako Campari, ale neobsahuje alkohol. Skvělý oliváč a na druhé jídlo čekáme. Tak, ochutnám tu polívku nejprve. Já ty vývary úplně miluju. Tak. No, jak jsem říkal, vývar silný, typické vůně a chuti. Předpokládám, že to tady vaří tou metodou 8 až 10 hodin. Je to prostě, polivka je výborná. Dám si polivečku, přihlásím se, až bude druhé jídlo. Tak, vážení diváci, už jsem zpět. Nakonec mě stačila polévka, která byla výtečná. Silný hovězí vývar, fakt dlouho tažený. Velmi příjemná slečna servírka mě poradila, že existuje Evian perlivý, nikdy jsem o tom neslyšel, tak to je pro mě novinka. Perlivý Evian mě udělá radost, protože v české gastronomii se pije jenom jemně perlivá, takže perlivý Evian ideální stav. Dal jsem si sambuku, kterou jsem bohužel vypil, je to italský digestiv, který je sladký, pije se se senkem kávy, má to vynikající chuť, kdo to nezná, dejte si to, množstvo sambuka. O Crodinu už jsem mluvil. A to je asi všechno, jak říkám, doporučuju tu pizzerku, jsou hodní na lidi, mají tady výrazně dobrý kuchaře, je to řetězová síť, mají pobočky i v Průhonicích, Anděl, je potřeba se sem většinou objednávat, jo, je to prostě stejšeno správně, takže doporučuju toho spodu, mějte se, čau lidi. Tak ještě jeden vstup, jedu dál v té koloně, z té pizzerky Grosseto směrem do Alzy, přes ten klasický páteční provoz. Za 200 metrů, odbočte doprava. Nechtěl jsem to tam řešit před tou obsluhou a před tím manažerem na kameru, ale bohužel jídlo bylo skvělé, jak jsem povídal, obsluha, prostředí, všechno správně, ale bohužel zřejmě změnili dodavatele,
na olivový olej. Já si na olivovým oleji zakládám. Správný oliváč, když si ho dáte do pusy lžičkou, promlete ho po jazyku, tak má chutnat jak smetana a na konci má mít takovou olivovou příjemnou chuť. Oleje jiné kategorie, nižší kategorie olivové oleje, i když se občas jmenují extra virgin, tak na začátku jazyku mají, cítíte mírně olivy, na konci jazyku cítíte výraznou hořkost. A pak jsou olivové oleje úplně ty nejhorší. Odbočte doprava. Sice tam ti výrobci píšou, že to lisují za studená, že to je extra virgin a bůh ví co, ale mám pocit, že to jsou spíš marketingové tahy, protože v tom není žádná kontrola. Nicméně kontrola je lidská chuť a lidský jazyk. Takže ty nejhorší z nejhorších, když si ho dáte na lžičku a promete ho na jazyku a polknete ho, tak nejenže je hořký, ale výrazně pálí. No a bohužel v Grossetu mé oblíbené pizzerce měli olej, který je jak hořký, tak výrazně pálí. Předpokládám, že nějaká špatná dodávka, prostě dodavatel zřejmě změnil, jejich dodavatel zřejmě změnil výrobce nebo něco. Každopádně řekl jsem to personálu, respektive manažerovi, a doufám, že to změní, protože to byl vlastně ten důvod, proč jsem nechtěl ty špagety alio olio, samozřejmě olio, to znamená, že jsou s olivovým olejem, a kdyby tam dali ten oliváč, když jiný neměli, tak by se to prostě nedalo jíst, takže jsem si dal aspoň to, co jsem si dal, to bylo vynikající, schválně tam přijdu za měsíc, dva, vyzkoušíme to, jestli se to bude opakovat, tak samozřejmě bych musel udělit negativní hodnocení. Zase je to, zase říkám, nejsem žádný youtuber, nejsem žádný tester aut a znalec gastronomie, nicméně gastronomii zážitkou obzvláště mám rád. Rozkouším nejrůznější kuchyně, dělám recenze restauracím v psané formě na za 200 metrů účtu, mírně doprava na svém účtu na Google. Těch recenzí tam mám asi 100 a teď teda nastala doba moderní, tak jsem se rozhodl, že to, než abych to psal mírně doprava, tak to začnu rovnou natáčet. Sice uvidíte můj zevnějšek, bohužel je mi téměř 50, jsem trošku, jak vidíte, trošku víc při těle, ale nestydím se za to, raději budu povídat, než to zdlouho vypsát, takže když mě budete sledovat, budu se vyjadřovat k různým věcem, nebudu dělat dlouhé recenze, budu se snažit být stručný, ale abyste v tom stručným pojetí měli co nejvíce informací. Já abych se přiznal, YouTube mám moc rád. Některý youtuber jsem si oblíbil a někteří mají krásně zmáklý ty videa, mají tam prostě za 600 metrů, odbočte doprava. Mají tam prostě ty chlupatý mikrofony, aby tam neměli ten zvuk, a mají to tam jakože s hudbou, tam to nějak stříhají, to já neumím. Ale video, které by mohlo trvat 10 minut, tak trvá hodinu. Jo, je to prostě nudný, tak já to teda osobně, jestli víte, tak v tom nastavení se dá přehrávat dvakrát, tak pak v podstatě to jakoby to přehrávám dvojitou rychlostí a je to teda sranda, ale jo, někteří prostě jsou, já si myslím, že video, který má na 30 minut a není to zrovna rozhovor se zajímavým hostem, je to prostě nějaká recenze čehokoliv, tak je prostě taky to obkecávání a je to nudný prostě, je to můj zase soukromý názor. Tak jo, já jsem skoro v Alze. Přihlásím se zase, co nevidět. Za 100 metrů, odbočte doprava. Zkusím si to GoPro a uvidíme. Tak jo, tak všem, kdo odjíždíte na prodloužený víkend, tak přeji pevné nervy v té dnešní dopravní situaci. A já se zase ozvu. Tak se mějte, lidičky.